Dveře Yorkovy kajuty se otevřely. Marshovi stačil jediný pohled do Yorkových očí, aby jeho křik ustal v půli a brada klesla. Parní píšťala se ozvala znovu a tak honem zamával. Nastalo ticho. Pojď dovnitř, vyzval ho Joshua York mrazivým šepotem. Marsh vešel a York za ním zabouchl dveře. Marsh zaslechl, jak zamyká. Ne, že by to viděl, neviděl nic. Jakmile se dveře zavřely, v Joshuově kajutě byla tma jako v pytli. Ani paprseček světla se nedostal skrze dveře nebo skrze zavřené okenice a zatažené závěsy. Marsh měl pocit, jako by oslepl. Ale za víčky se mu zachoval jeden obraz, to poslední, co zahlédl, než se tma sevřela. Joshua York, jak stojí ve dveřích, nahý jako palec, pokožku má mrtvolně alabastrově bílou, rty ohrnuté ve zvířecím vzteku a oči podobné dvěma začouzeným šedým štěrbinám otevírajícím se do pekel. Joshua, začal Marsh, to nemůžeš rozsvítit? Nebo roztáhnout závěs, nebo tak? Nic nevidím. Já vidím dobře, ozval se zezadu ze tmy Yorkův hlas. Marsh vůbec neslyšel, jak ho York obešel. Otočil se a do čeho si vrazil. Stůj na místě, poručil mu York tak panovačně a vztekle, že Marsh neměl jinou možnost, než poslechnout. Počkej, radši rozsvítím, než mi zničíš celou kajutu. Naproti němu zazářila zápalka. York ji přiložil ke čtecí svíčce, pak se posadil na krajíček rozházené postele. Nějak se mu mezi tím povedlo navléct si kalhoty, ale tvář měl pořád zatvrzelou a děsivou. Tu máš, podal mu světlo. A teď mi pověz, proč sem chodíš. A varuji tě, abys k tomu měl dobrý důvod. Marsh se začínal vztekat. Takhle s ním nikdo nemluví, nikdo. Před náma je Jižan, Joshua, štěkl. Sakra, to je nejrychlejší loď na téhle řece. Má parohy a vůbec. Rozhodl jsem se, že je se snem dohoníme a napadlo mě, že bys to rád viděl. Jestli ti to nepřipadá jako dost dobrý důvod vylízt z postele, tak nejsi vodák a nikdy nebudeš. A dávej si pozor, jak se ke mně chováš, jasný? V Yorkových očích cosi vzplanulo. Už začal vstávat, ale hned se vzpamatoval a odvrátil se. Abnere, řekl. Odmlčel se a zamračil. Promiň. Nechtěl jsem se k tobě chovat neurvale ani tě vyděsit. Myslel si to dobře. Marsh vyděšeně sledoval, jak se dlaň jeho přítele křečovitě sevřela, než se vzpamatoval a uvolnil. York 3 promyšlenými a rychlými kroky přešel přes kajutu. Na stole měl láhev toho svého osobního nápoje, toho, který jej Marsh nedávno v noci přiměl otevřít. Nalil si plný pohárek, zaklonil hlavu a vše najednou vypil. Vydechl tiše a opět se sprutka otočil k Marshovi. Abnere, začal znovu, dal jsem ti tvou vysněnou loď, ale ne jako dar. Uzavřeli jsme dohodu. Musíš poslouchat, co ti nakážu, respektovat výstřednosti mého chování a neklást mi otázky. Hodláš svou část dohody dodržet? Já slovo držím vždycky, prohlásil Marsh odhodlaně. To je dobře, kývl York. Teď poslouchej. Myslel si to dobře, ale byla chyba mě takhle budit. Už to nikdy nedělej. Nikdy. Z žádných příčin. Myslíš to tak, že když bouchne kotel a začne požár, mám tě tu nechat usmažit? Yorkovi oči se v šeru zaleskly. Ne, připustil. Ale bude to pro tebe bezpečnější. Bývám divoký, když mě někdo náhle probudí. Nejsem to pak ani já. Ví se o tom, že v podobných okamžicích jsem se dopustil věcí, kterých jsem pak litoval. Proto jsem se k tobě choval tak prchlivě. Omlouvám se za to, ale stalo by se to znovu. A možná i v horší podobě. Rozumíš tomu, Abnere? Nikdy sem nechoď, když mám zamčeno. Marsh se zamračil, ale nenapadalo ho, co by na to měl říct. Koneckonců uzavřel tu dohodu. Pokud Yorka to vyrušení tak rozčiluje, jeho věc. Rozumím, přikývl. Přijímám omluvu a omlouvám se ti taky, pokud ti na tom sejde, Tak co, nechceš jít nahoru a podívat se, jak dohoníme Jižana, když už si jednou vzhůru? Ne, odpověděl York zachmuřeně. Ale ne, protože by mě to nezajímalo, Abnere. Zajímá, jenže musíš to pochopit. Potřebuji svůj odpočinek. Nutně potřebuji. A denní světlo nemám rád. Slunce je hrubé, pálí. Už jsi někdy měl pořádný úžeh? Jestli ano, pochopíš to. Viděl jsi, jakou mám kůži. Nejsme se sluncem zrovna kamarádi. Je to jistá zdravotní vada, Abnere. Nechci o tom dál debatovat. V pořádku, souhlasil Marsh. Podlaha se mu pod nohama začala mírně chvět. Parní píšťala vydala další pronikavé zakvílení. Už odplouváme, prohlásil. Musím jít, Joshua. Je mi líto, že jsem tě vyrušil. Vážně je mi to líto. York přikývl, odvrátil se a naléval si další dávku toho svého ohavného pití. Já vím. Tentokrát upíjel po doušcích. Jdi už, vyzval ho. Uvidíme se u večeře. Marsh vykročil ke dveřím, ale než je stačil otevřít, Yorkův hlas ho zastavil. Abnere? Ano. Joshua York ho poctil bledým, sotva znatelným úsměvem. Poraz je, Abnere. Předhoň je. Marsh se zazubil a odešel z kajuty.